Královi a královně se narodila holčička Sněhurka. Král si potom ještě dlouho královnu dobíral, protože věděl, že Sněhurka není jeho. Sněhurka nebyla zpočátku moc hezká, vypadala tak trochu jako takový malý krokodýl, ale časem zkrásněla, takže jednoho dne vešla její matka královna do pokoje a zeptala se svého kouzelného zrcadla. Zrcadlo, kde je v našem království nejkrásnější? A zrcadlo odpovědělo, tvoje dcera Sněhurka, ty drštičko. Královna se rozlítila, zavolala sluhu a řekla mu, sluho, odvedeš Sněhurku do hlubokého lesa a tam jí usekneš hlavu. Za odměnu dostaneš diplom. Sluha skutečně odvedl Sněhurku do hlubokého lesa, ale tam jí tu hlavičku neusek, nějak se mu jí želelo, byl to dobrák, nebo se netrefil. Spíš zkrátka Sněhurka zůstala naživu, bloudila lesem, až zabloudila k takové malilinké chaloupce. Vešla dovnitř, vyvětrala tam. Trpaslíci byli malí, ale 7 jich bylo. Já tuto pasáž nebudu rozvádět, a tuto pasáž raději nějak obratně přejdu. Zkrátka Sněhurka tam vyvětrala, takže trpaslíci nemohli v noci trefit do chaloupky, když se vraceli z práce v lese. Sněhurka se u trpaslíků usadila. Královně se brzy doneslo, že Sněhurka je naživu. Královna se proměnila na čarodějnici. To bylo jediné, co uměla, jinak byla úplný lempl, ale na čarodějnici. Na tu se uměla proměnit, na to jí užilo. A v této proměně se vydala královna hledat do lesa Sněhurku. Sněhurka byla zrovna sama doma v chaloupce, dělala nějaké domácí práce. Myslím, že zrovna vyvářela Šmudlovy trenýrky. Marně. Když někdo zaťukal na dveře, Sněhurka otevřela a za dveřmi stála čarodějnice v ruce, držela jablíčko a říkala, Sněhurko, kup si to jablíčko, není vůbec otrávené. Když na to nevypadá, třeba bylo takový bledě modrý to jabko. Barvoslepá Sněhurka se ho koupila, že sotva se jednou hryzla, fláklo to s ní vozem. Neplačte, majore Jirzáku, všechno dobře dopadne ještě. Když přišli trpaslíci z práce domů, nejbyla Sněhurka už známek života. Trpaslíci dali Sněhurku do takové skleněné rakve, kterou tam na ní měli už připravenou. Dali s tou rakví za takovou stodolu. Druhý den naštěstí šel okolo krásný princ na koni. Když přijel k té stodole, se skočil z koně, utíkal za tu stodolu. Vážení přátelé, s vámi se nedá pracovat. Jako malé děti. Se nestydíte. Princ přišel k té rakvi, i přes to skleněné víko poznal, že tam leží neznámá dívka, která je krásná v obličeji i po těle a že má dobrou povahu. Princ se rozhodl, že si ji obživí. Tak princ takhle to víko odklopil, nad Sněhurku se přiklopil, nahnul a tu Sněhurku nějak políbil, nebo políznul. Čerta něco takhle jako něco udělal. Výsledek byl, že Sněhurka najednou obživla. Oba mladí lidé z toho měli ohromnou radost. Hlavně Sněhurka už s tím nějak nepočítala, že by... že by se ještě někdy žila a odvedl Sněhurku do svého království. Trpaslíky samozřejmě vzali sebou také, že ve městě je prodali do zoo, potom každá kačka byla dobrá pro začátek. Trpaslíkům se v zoo moc líbilo, než se dověděli, že v zoo koupili na maso pro hrochy a švadlenka Madlenka se píchla jehlou do prstu.
Byl jednou jeden tatínek a maminka a strejda a těm se narodil Smolíček Pacholíček. Jednou s ním šli do lesa a tam Smolíčka ztratili. Smolíček zůstal ležet v lese, takhle na zádech, byl ještě v takové té kojenecké kukle, byl pevně obvázán takovým tím povíjanem krajkovým, takže se po lese těžko pohyboval a k jídlu si nic chytit nemohl. Bylo pro něj proto velké štěstí, že ho našel jelen Zlaté parohy. Jelen Zlaté parohy si odnesl Smolíčka v náručí tak dokopal si ho spíš do svého lesního obydlí. Tam šly dlouhá léta, až Smolíček vyrostl v takového většího chlapce. Smolíček, který toho přirozeně od jelena příliš mnoho nepochytil, byl takový tupější, takový hloupější než ostatní děti, co byly v lese u jiných zvířat, a hlavně byl důvěřivý. Když byl Smolíček jednou doma sám, jelen šel někam na pastvu, aspoň říkal, že jde na pastvu, když byl Smolíček doma sám, přišli k její obydlí jezinky, 10 jezinek. 9 bylo takových malých, takových zašlých, takových nesympatických, zamračených, neupravených. A jedna byla taková vymydlená, taková veselá, sympatická, taková vysoká, statná, kudrnatá. Byl to sameček asi. Jezinky ťukali na dveře, Smolíček jim otevřel, jezinky Smolíčka, to nemohu říct, slušně pozdravili, zmlátili ho a unesli ho na ocase, unesli ho do hlubokého lesa. Smolíček křičel o pomoc. To volání naštěstí uslyšel jelen, nechal srnu srnou a utíkal a Smolíčka zachránil. A co bylo se Smolíčkem dál, když byl starší, to už nevíme. Já vím jenom tolik, že když bylo Smolíčkovi asi 17 nebo 18 let a byl u vojenského odvodu a řekl tam, že jeho otec je jelen Zlaté parohy, takže dostal modrou knížku. Tak to byla pohádka o Smolíčkovi Pacholíčkovi. Ivane, když dovolíš, já bych si s tebou strašně rád trošku pohovořil. Já bych ti položil otázku, která určitě bude zajímat moje publikum. Můžu? No, pokládej, dobrý. Tak co, Ivane, jak se máš? No dobře se mám. Prosím tě, můžu ti taky položit otázku, která by zase zajímala naše obecenstvo. Karle, ty jsi prej byl teďka nedávno v Japonsku, jo? A ano. prej jsi hrál dokonce v UKD Ježet, jo? No počkej, UKD Ježet? Ne, tak tu zkratku jsem nikdy neslyšel, ne. Opravdu? Ne, nikdy neslyšel. To je přece Ústřední kulturní dům japonských železničářů. Nevíš, to nevadí. Já bych se ti teda chtěl zeptat, jaký to tam jako vůbec bylo. Brali ti Japonci vůbec? Jo, brali, ale práce to nebyla lehká. No, to věřím. Víš, Japonci sice uši mají malé, ale za to 3krát citlivější než my, běloši a černoši. A co vy, jezdíte taky do ciziny někam? No, my jezdíme taky na Slovensko, na Moravu. Na Moravu jezdíme a my jsme... Třikrát. A byli jsme také loni v NSR. Jo, a co Němci brali vás? No tak berou věci, které říkáme německy, že jo? No tak to je logické, že jo, tam většina lidí mluví německy. No. To je jako u nás v Tatrách asi. A dělal jsi tam nějakou pohádku v němčině? Ano, taky? dělal jsem tam několik pohádek v němčině. Samozřejmě ty pohádky jsem musel uspůsobovat německému posluchači a největší úspěch tam měla moje pohádka Dlouhý, široký a Volkswagen. Nebudeme mluvit o práci, raději si zavzpomínáme, že když jsme se tady takhle po letech sešli. Tak... Teď mě napadá, co dělá ten Burde, jak s námi chodil asi před 20 lety do houslí, pamatuješ? Jo, vím. No. V prvním ročníku do houslí, pak do basy, a potom na teorii. Člověče, ten návrh, jsem tady zrovna vzpomněl na Burdu. Burda, člověče, bydlí u nás v baráku, je hrozně tlustý, vůbec by ho nepoznal. On pracuje, to jsem vůbec nevěděl, že takový povolání vůbec existuje. On pracuje v pekárnách jako ochutnávač buchet. A hrozně má 3 děti malý a má je hrozně rád a až tu lásku někdy přehání, ještě dělá s nima furt takový beranidus. Víš, co to je beranidus? Jo, to je tohle. No.
A ty jeho děti od toho Berany Duc mají furt trochu nakřáplý hlavičky. A lékaři jim na zdravotním středisku přezdívají křapky.